Fiovej, to je skoro jako černý, no. Vyhrál pětkrát, jo. Co to tady zkouší? Zkouší mě zastrašit. Dvě many už jsem zase ve svém tempu. A on tři many. Dobře, já taky tři many. Co on? Mumy. Na to já další many. Co on? Dva pojízdy. A to už se mi nelíbí. To už je mimo. To takhle jsme nechtěli hrát. Ne, pojízdy nemám rád. Kopírák. Dám si kopírák. Proti pojznu mám jenom jednu jedinou kartu, která mě vyléčí od pojznu. Já musím dát štít, aby mi neubíral, když mě ubírá ten pojzn. Nezastavitelný. Musím, no. Co zbývá? Co má on? Vracení do ruky. Čtyři many, no. To mi vůbec nepomůže. Asi to budu šetřit na něco horšího, co on vyloží. Třeba na toho draka, no. Za 10, no. A stejně asi 9 man. Střílení. Jo. Nemám many na střílení. Vrátit draka do ruky. Okamžitě. Jdem dál. Na střílení pořád nemám. Mohl jsem se zbavit mumie. Tohleto kopírovat nebudu. Budu. Tři many mi nepřijdou. No, možná přijdou, no. Radši ne. Hlavně, aby mi přišel štít, což mi nepřijde. To je jasný, no. Tak to není dobrý. Můžu střílet. Zastřelím tohohle. No, já zastřelím radši draka. Co má on? Mumy. Bylo asi lepší střelit tu mumy. Nebo to bylo vlastně úplně na stejno. On nevadí. Takže střelím draka. Skopíruju jeho kartu. Což je mumie, kterou ani vyložit nemůžu. Lízačka, teď si můžu vyložit. Tady mám tři hezký hýly. Kterými jsou na nic. Potřebuju štít, potom potřebuju heal. Štít, ale tenhle ne. Vyložím štít. Mě ubírají 4, 8, 12, 16 za kolo. I s tím poiznem. Tak se podívám, co má on. A ještě draka, dobrý, jo. Já to nedám, tu bronzovou arénu. To bude nejdelší série, tohleto. Jílnu se, vemu si svoji kartu. Mana. Já už tady mám skoro 12, ale nemám nalíznutý jíl. To mě mohlo trošku zachránit. No, uvidíme, vyložím taky mumii. A on tam vyloží draka. Takže já ještě použiju tyhle dva hýly, ať se trošku třeba přežiju ještě jedno kolo. Tak. No, 11. No a přijde mi další hýl. Hýl za 5. Teď už mě nezachrání nic, leda, že by přišel zelený hýl za 20. To bych možná ještě přežil. Co má on? Manu fialovou, co mám já? No tak tohle mi teda opravdu nepomůže. No, takže dám si heal. Zničím jednoho mumiáka. A můžu to hrát znova.